prosím všechny závodníky, kteří se zúčastnili dnešních závodů, aby se nastoupili k vyhlášení výsledků. Děkuji. Prosím ještě jednou závodníky, aby se nastoupili k vyhlášení výsledků dnešního dne z extraligy družstevního trojboje, které proběhlo ve Svitavách prvním kolem. Bylo celkem 28 závodníků, nebylo žádné zranění, závody proběhly celkem v klidu, v pohodě a pěknými výsledky. Bylo celkem 7 družstev. Chtěla bych poděkovat ještě jednou všem organizátorům, kteří dneska pomáhali, dodržovali, nakládali při závodech. Takže ještě jednou vítám všechny závodníky při závěrečném vyhlášení výsledků. Jak jsem již jednou řekla, bylo 7 družstev, na posledním místě takže je to družstvo, které bylo na 7. místě, které je Olympia z B, celkového počtu bodů 1724,62. Na 6. místě se umístilo, děkujeme, správně, na 6. místě byl, nebo je Svitavy, počtem 1750,07 bodů, na 5. místě KST Jihlava, 1800,23 bodů, na 4. místě Sokolný Burg B, ano, správně, 1800 bodů, 39. Na 3. místě vystoupí družstvo KST Kuřím, Pod Vladimír, Kuřinka Pavel, Koten Jakub, Tomáš, který mají přepočtu 1801,70 bodů. Gratulujeme. Na 2. místě se umístilo družstvo Terie Olympia Zlín a je to Hejna Miroslav, Griga Jiří, Zámečný Petr, Žák Marek, přepočtu 1872,59 bodů. Také gratulujeme. A na 1. místě dnes vyhrál družstvo Sokolný Burg A, Krejča Zbyněk, Demčák Pavol, Sršeň Jaromír, Hřinčil Tomáš, přepočtu 1936,50 bodů. Gratulujeme vítězi. Nyní předám slovo delegátu Vladimírovi Stejrovskému, který uzavře dnešní závody. Já bych chtěl jménem Českého svazu trojboje především poděkovat
pořadateli prvního kola extraligy, to je tělovýchovné jednoty Svitavy, která se zhostila svého úkolu velice dobře a je vidět, že každým rokem zvyšuje ostupně úroveň závodů, které pořádá. K tomu přispělo i prostředí práce nakladačů, všech činovníků, organizátorů, rozhodčích a zároveň všech závodníků, kteří se dnešní soutěže zúčastnili. Tímto bych chtěl poděkovat všem závodníkům, činovníkům, nakladačům, prostě všem, kteří se zasloužili o to, že dnešní závod proběhl hladce, bez komplikací a dobře. Přeji vám mnoho sportovních úspěchů v dalších závodech a doufám, že se na nich vzájemně zase uvidíme. Přeji vám šťastnou cestu a nashledanou. Pojďme fotku jednu společnou. Teď jsme tady viděli. Aj. Chlapci, usměj. Čak do círky. Šéfe, nekecejte, pojďte. Miro, zavolej. Šéfe. Teď to Tomášovi jedno. Počkej, ale šéfe, vy jste nezvládli. Tome, pojď tak. Ještě jeden moment. Ještě jednou bude si zpět. Jste stihla? Stihla vstat? Co je, nešlo to nám? Jo. No já tam přidal jsem. A jo, to věc, jasně, tam toho bude moc. Nimbur, pojďte! Lukáši, ale ještě Doubek. Ale chce! Lukáši! Ale jestli to je Lukáši! Jsem trápe. Jsem letně. Jsi tam letně. Ty jsi letní před nás. Ty na bobek. No, ale tak. To světlo na hodno. Já zkusím pár různých těch. Ještě malému nevíc, která v jiné režii. To je hrozně blbý světlo. A teď jste střední. Ne, já ne. Ještě moment. Ještě jedno dá. Děkuji vám. Jste úžasný. Tak ještě tak. Potíš jenom, co vidíš? Zpátky. Ještě tím točíš. Už se přibližuje. Děkuji.
Já mám paralel, ne? Vyfotil hezky nějak, ať tam vypadám dobře. Pravda nám říká ve Photoshopu. Se všichni hrdě tam. Ty jsi profilovku, já se tam profiloval. Dobrý? Počkej, to tam nebudu zároveň. Tam je akorát